Ahoj. Rozbírat odpadky a jsem poblíž silnice, kde je známo plno bordela, použitých kondomů a mrtvých šlapek. A teploušu. Tak jo, takže se do toho pustíme. Můžeš natáčet? Pro lidi, co cením, pro lidi, co mají už nějakou prestiž. Přijdu se jak Meglamor, Johnny není jen povedenej for. Jo, sorry, myslem na průměrnost mých. No to si vybírej, že tady sbíráš odpadky. Piču. Můžeš se tam říkat protislova? Cože? Asi jo. Co? Může máš sbírat, jo? Jo, vysvětlím se na kameru, zatím tady projít tu. Hele, dívej, tamhle už to máš nazbíraný. Tam už to máš nazbíraný. Tamhle. Budeš za ním chodit. Ale na tom YouTube, je to delší ta věcička. Ježiš, já tě netočím, to budou trošku amatérské záběry, protože mě bolí ruka. Nevím, ti viděl hlava. Oj! Tyhle, jsou dneska lidi. Tak asi... Tamhle, vole, tam. Ty vole, tak jo. Tamhle, velký papír. Budu natáčet česky. Já jsem vole slepej, já mám brýle, vole. O, tady nějaký pták umřel. Kurva vole, tady kus polystyrenu, ty píčo, úlovek je... Tady. Kus hoven, nebo co? Ježíš Maria, ty lidi jsou prasata. Jakož to máme, to fakt hustý, moc to nemáme. Tamhle další blbé. A ještě pak na druhé straně za tou močkou, co tam teče. Hele, a co když to bude blbě natočené, nebo se to v půlce vypne a budeme to zase muset natáčet znova. A tak jo, tady polystyrenos. Kurva, pojďme. A můžu to zase do kvality 750 HP. Teda P, ne HP. Hele, dívej. Ne, tamhle si zalez. Tak ale pojď se mnou. To je parkour. Budu si točit trošky, aby vypadalo. Jsou hrozný hovado. Natočí auto jak je. Hele, igeliťák z Penny, teda leťák z Penny, podívám se to má dobré. Interšpáru kokoty. A jo. Fuj, Tamhle jsou... vidíte to, vole, fuj. Jo, hele, to natočit. Už to má 16 mega. To... Ty vole, fuj, nějaký... To někdo okousal. Nebyl sladý. Hele, dívej, tamhle velký igeliťák. Což ten jdem jako mrtvolu. Což ten jdem jako mrtvolu. Když jsme tak najdeme mrtvolu. Tak počítáme do igeliťáku. Ale za mrtvolu je 100 bodů navíc. Hovno. Uj, kurva. V tom ještě někdo je, ne? No. Tamhle je, vidíš ho, tamhle. Nestrkal tam ty hnáty. Prosím tebe, já říkám, že jsem amatérský fotograf. Kamion! No, tady mě asi neuvidí. A drž ten mobil takhle, ať to video není dotočený. Kurva! Sbírej a nedrž kůlmi. Retardovaný, ty vole. S ním jsme nikam chodit neměli. Běž. No tak běž pro něj, já ho natočím jako Ale Martine, tam jsou sisly. Sisli. Kámoši, jo. Tady máme plno odpadů. Nam. Buzeranti. Hej, vod. Ale žádný jsem velký snad vzal. Hele, to je nějaká plachta nebo co, ty vole? To bude od sendviče. Jo, to bude, Nechal tam někdo kousek tam hlad. ale přibýváte jak svině. Dá se. Jdi do prdele. Ano, tak to byly záběry přímo z igelitky. To byla schvál. Mně to došlo. Aspoň měli, Si jdem na druhou stranu. říkám, aspoň měli perfektní záběr toho, jak to v té igelitce vypadá. Úplně makro To záběr. tam slušně smrdí vám. Ty vole, víš, to taky smrdí. Furt si stěžuješ, Ten tamhle tu má. ale vole, igeliťák ve stromě, to se hodí. Budu natáčet silnici. Vidíte, jak máme... Budeš natáčet mě, vole. Počkej, aby v České republice viděli, jak máme rozbitou silnici. Hele, Říkám, aby kousek něčeho plastového. Jirka, vidíte, to je hrozný. Ježiš, je nezajímá silnice. Ale jo, třeba s tím něco udělají. Kus Hele. polystyrenu. Velký kus polystyrenu. Se hodí. Asi kus polystyrenu. Taky se může natáčet tvůj vlastní podvody. Ježišmarja. Tamhle. A tamhle taky. Oj, tohle je tam nějaká veverka.
Ještě z toho točou chcánky Teď to je plný vody. Ukáž, tak to bude úplně takový ten záběr. Cože to někdo chcel vyhodil to z auta. Tak chodí ty vole, já to jdu. Jo, aha, já mám že tebe nejgaliťák. Cože? Tam je i ten plž. Jaký plž? Ne, to je lístek. Je debil. Můj kurva, já na to nechci hrát. Já se rozpůjdeme, tam nechal hodit mobil. Proč jsi to neudělal? My to, kdyby jsme ti, ten... Tyhle, Jedy přímo z vody. no, Okej, tamhle byla igeli. by to tam jen bublalo a natáčel. Ale nikdo by ti nezastavil. No, my jsme to napojili přes Bluetooth. Tak páni. Ty vole, co tady lidi s těma igelitama dělají? Třeba v tom. Prdele. Do igelitu. Hele, půjdeme pak tam nahoru a tam... Martin kouká na tohle video, bude na tohle video koukat tvoje matka. Cože? Bude vidět tvoje matka. Nevím. No, dáme cigo. Možná jo. Ty čo, co si píchol hlavy v větev, Ale půjdeme tady takhle nahoru, tamhle tak. v bordelu, jak píše. Bordelu jak bordelu. To už to má 38 mega. A už to má 6 minut, tak to pak zrychlíme, ne? A bude to tam dělat, jak Elvina Čipmankové. Dobrý den, tady Vojta. Hey, Vojta, let's play. Ne, asi. Nevím. Ty vole, tak to tam nenamotáš. To taky motat nebudu, ty vole. No, Hele, to je plachta. Máme jednu mrtvolu. Ty tam je někdo, vidíš ten policajt od krve. Ježiš. Teď měl tam vůbec nějakou mrtvolu. Nevezmeš Martin. Ale tamhle. Tak to pravda. No, pevně to, teď to mám chvilku, ty, já jdu tady pár kuřů. To nevěděl, že tak do mě došlo, přiznamte se, a je to naprostý kretén a nemám ho rád. A teď mám ukázat okolo po toho prdě, pojď! Už to pěkně přibývá. Z čeho si řekl bych, že z toho stejného? Tamhle je další. Ještě jeden, fuj. Tamhle je flaška od spritu. Jo, díky. Tu neberu, to je moc velká. Beru. No dobře. Jak si šlápneme jako správní vole, borci. Ale nebylo tam třesení, neblázný. Toho taky nemám rád, jo? To je můj druhý bratr, jen za kamerou. Lesky. To kvalitně boží. Vojta stíní v záběru. Co to krásně přijde, jo? Si to hezky plný. Jo, tady sbíráš už celý. Ty vole, Flora nebo co? Tady sbíráš už celý. Počkej, tohle je zajímavý. Fakt? Vezma. Zlatý důl pro mě, jakožto... Hele, bramburky. Plný vody. No tak to je Němka. Když jsou asi trošku rozmočí. Ble. Uj. Ble. Ty vole, já to daruju bezdomovcům. Jo, na tom to bude. Ty s něho všechno. Tak si tady vybereme, vole, límek. Budu s nějakou mrtkou. Půjdeme pak ještě nahoru a... Vole, já tady už dezinfikovat dlouho asi. Tady něco jsou. Další. To bylo Dalšího. Tady máš větičku. Tady si můžu vybrat, ty vole. To je velký díky. To je pořádně plná, kurva. Pojď ty. Ty vole, vy jste tam ještě nedozbírají. Kapesníky držu. Všechno, vole. Jo, ty petky neberu, to tady nechám, ať si to klidně někdo jiný. Petky. Nějaký, vole, týfo. Sedou to. Uj. Hezký patí. Další hrníček nebo co? Ale tady je nějaký velký ten. Něco. To nechci. To je dírka na penis. Kantyčinka, ty vole. Kantyčinka. To je brátka. Tohle není reklama. Ty, říkají, když jdu okolo autem, že to je nějaký homlefanci sbírají tady. Zajímalo by mě takhle kupit. Kelímek. Ty vole, co ty lidi s těma kelímkama dělají, kurva? Víš, ono v kelímkách je nejvíc voda a voda je potřebná k životu. Jo, to je logicky. Tady.
se pěkně laskne na ten mobil. To hlavně tričko, jo, tu pět bombu. Židi z Bible. Tady je velký. No, to je krásný, vole. Vypadá jak modrivický. Váš tvůj nebo nějaký sranek. Nechci zahnutný. Tohle vypadá dost chutně. Ještě je tam zbytek tyčinky. Kdybyste to cítili, ten smrad. Tak nasávaj ten dým. Vojto! Točká ses! To se Martin vychcal. Ty vole, už se mi do toho moc nevejde. Víš, otvor. Tak říkáš, že ti nám ten každá. Nejde, vole. Jak je to už. Ty vyslápnu, já jsem Vojto. tady celá utrhne. Martine. No. Jo? Ne, Se ti neutrhli houška. vole. Teď, ať je to dá. Stopé vody. Fuj. Vole, to už je tam do dolní mikiny. Fuj. Ne, mám malý boty. Fuj. Ten pár kupiček na teorii. Ale takovej docela, co s tím potom budeme dělat? Hodíme to tam do kontejneru. Vezme si to doma, sníme to. Máme tam kontejner. No, já Vezme si to doma, sníme to. Jo, to bychom mohli. Pro děcka dobrý. Však to zná, dneska. A nemá děti. Něco, vytočínavýho na zemi. Uj teda. A plná hoven, nebo co? Ty jsi taky plný. Jo. Hele, tady bude naše sklenice, jak můžeme podívat. Oh my god! Tamhle jde. Naši sklenice. Vidíte to? Tu sklenici jsem si kdysi dávno rozbil o hlavu. To bylo taky Asi před 2 týdnama. Tak ji zeberem a zrecyklujeme. Tady máš plínku. Ty vole, fuj, blinku nechci. Fuj. No fuj. Ber plínku. Ty vole, počkej, rozdělá. pečně. Co rozdělá? Tomuhle se říká kurva juice Bible, tam nebude. Ber plínku. Teď je plná Taková náložka. To mě taky. Ježiši. Tak jo, já jsem skončil plínkou. Počkej, ještě to musíme jít vyhodit, jo. Ježiš, nebudu chtít. Fuj. Nic, jdem to vyhodit, kdyby to. Má končit. Ne. Nemáš končit. Pojď tady do zastávky. Poslední? Posvátný sníh. No ty vole, jdeme. Myslím, že ta plínka nebyla úplně čistá. Nas. Pojď, ta jsou zabíjí. Plínky. Martine, hoď to tady do tohohle, ne? Tady koš. Jo, tam je místo. Nemají, vole, nemají ani na plínky, vole. Pak tam musí strach silnit a já to musím sbírat. Fuj! Čuchej si. Kameru už nejstojí tak nejde. Třeba řidič umřel. Tam není řidič, teda pistol. To byl ten kamion, jak vyjížděl tam odsaď, když jsme jeli do Kasparty. Ne, fakt nevím. Trošku. Jo, ale jsem asi nebyl. Podívám se, jak se to zapojuje. Ty vole, je to normální kontejner. OMG, to taky nám měl natočit. Ty vole, proč točíte, vole, nějaký hovno? No, řekl bych, že ne, ale když tak dáváme plasty. Už vidím jedno velký hovno, který kameruju. Čo kameruje ještě buze a hlavky? Hele, pro něj. A.k.a. Počkej, vole, já to nebudu házet do skla. Aha, ty jo. Hlavně nemáte odpaďák na plínky. Já taky ne. Vole, normálně to natoč do toho.
Plastu. Dobře, Míro. Kam jdem, ale? Je tady moc lidí na nás. Jo, no kurva. Jakože, dneska je krásný. Krásně, dneska je tak na to, abych vyhodil plínku. Koukat, jak parkuje. Natáčí, jak parkuje. Ježíš, nenatáčej, jak parkuje, natáčej mě, ty vole. zajímalo. To je pěkný kozel. Je byle. To nás nezajímá. Počkej, on se tam hejbe. Ježíš, no to je skvělý, bo, že se to hejbe. Já to vyhodím, to je tak mě to je hodně. Já to mám hodit, vole, máme to, hele, Jeduně, když jsem doprava, máme to plný plastů. A plínek. A ty vole, pomohli jsme v přírodě, smrdí mi ruce, smrdí, žádný kostičky tam nejsou. Ale ty jsme rozbili kontejner, bo. Takže vole, Majánka dělá u pohledářů, takže vím, jak se zapíná.